Nejen, že po poslechu tohoto pořadu váš život už nikdy nebude stejný, ale ani váš byt už nikdy nebude stejný. Protože tady dneska mám naší kamarádku, Kačku, která už se asi 15 let věnuje Feng Shui. Já vám to stejně musím říct, já tomu důvěrně říkám fušuj. A to jsem si nemohla odpustit. Kači, promineš mi to. No, tak jo. Kači, prosím tě, v čem teda Feng Shui nám pomáhá, jako, co to vlastně je? Je to nějaký něco, co si někam pověsíme, ono to něco vyzařuje, nebo je to, co to je, jak to mám uchopit, jak si to mám představit? Tak můžete si to představit, že to je vlastně nauka, kterou Číňani už před 4000 lety vymysleli, protože si všimli, že v přírodě se většinou, cokoliv se tam děje, tak je to prostě harmonický, má to nějaký svůj systém. A tenhle ten systém se snažili právě převést do toho, jak si správně postavit dům, třeba když si vezmete Pražský hrad, jak je postaven. Byly teď povodně, že jo, přednedávnem, a Pražský hrad zůstal úplně netknutej. Protože... A chceš mi říct, že stavaři Pražského hradu už znali Feng Shui? Ano, oni tomu sice neříkali Feng Shui, říkali tomu prostě architektura, ale dřív se opravdu takhle stavilo, že významná sídla, když si všimnete, tak byly, nebo hrady byly stavěny spíše na kopci, s výhledem třeba na řeku, a aby byly dostatečně chráněny, byl tam třeba i nějaký padací most a td., aby ty panovníci byli co největším bezpečí. No a to Feng Shui vlastně je podobný. Aby vlastně postavit si dům nebo byt na místě, aby jsme se tam cítili co nejvíc bezpečně. A když už si ho nemůžeme úplně vybrat, jak je postaven, tak aspoň si zařídí dobře interiér, aby jsme se tam cítili dobře. Jo, no tak předpokládám, že vy, co už máte koupený svoje byty a domy, tak asi je nepůjdete okamžitě přestavovat. Takže se s Kačkou kouknem na tu praktičtější stránku věci, ale na tu si budete muset chvíli počkat. Musím říct, že nám kompletně překopala ložnice. V obejváku jsme jí moc prostoru nedali, protože tam jsme se prostě nevešli, ale ten nám aspoň pochválila. A na co jsem vyloženě hrdá, tak nám Kačka pochválila studio, že nám to tady prej dobře proudí. No tak doufám, že se nám tady bude i dobře vysílat po té, co jsme to tu představili, a jak konkrétně to udělat, aby vám se doma dobře žilo. Tak na to si ještě chvilku počkejte, za chvíli je tady zase vaše slepičárna.